Přeji pěkný den se Sewer Studios, já jsem Eldirus a vítám vás u prvního dílu Let's Play série na hru Star Wars Jedi Knight 2 Jedi Outcast. Se mnou je tady Odyssea. Ahoj lidi. Řekni něco chytrýho. Jsem chytrej. Nejseš chytrej, to byla ta nejhorší věc, kterou si mohl říct. A asi dost do úvodních keců, můžeme pokračovat, zbytek si řekneme během hraní. Dobře lidi, takže budeme hrát tedy tuhletu hru, jak nám řekl Aldirus. Dáme si obtížnost Jedi, protože na Jedi Knight jsme moc, já bych to řekl, seraby. Tak začneme. Je to celkem stará hra, ale přece jen je to jedna z nejlepších her, jakou jsem kdy hrál. Jo, teď si to zabil. Jo, ty staré hry jsou ty nejlepší. Až na Pac-Mana. Preparing for final approach. Whatever's causing those transmissions, it's not showing up on any of the sensors. This Imperial outpost looks as abandoned as reported. It's as dead as the rest of Kejim. Mon Mothma must be getting paranoid. She never used to send pros like us out on blue milk runs like this. Kyle, Jan, greetings. Mon Mothma, Kyle was just talking about you. No doubt. I bring troubling information about your mission on Kejim. I hate it when you say troubling. We've managed to decode a small fraction of the transmission we intercepted earlier, and, well, listen for yourselves. I'm on fire. Shadow. First two, three, four. We may have to go to the Valley of the Jedi, Reborn Warrior. The Valley of the Jedi? Reborn? We believe this transmission was intended for Galak Fire, the suspected leader of the Remnant forces in that sector. It's probably nothing more than a couple of soldiers telling tales around the glow lamp. But as you are the only survivors of the Valley of the Jedi incident, I thought it only fair to warn you that this mission may be more dangerous than we originally anticipated. Your objectives, however, remain the same. Find out what you can, clear out any Remnant forces you encounter, and may the Force be with you. So much for the blue milk run. OK. Takže, abyste viděli, jak to tady teď vypadá, tak Odyssea hraje. Já jsem tady ten držák na mikrofon a zároveň tady budu mít spoustu debilních keců k tomu. Jo, víte, mě hodně často nenapadá co říct, takže on mi s tímhle tím pomáhá, dokud se trochu neschopím. Dobře. Tak fajn. Takže pokud jste nečetli, jakože já určitě ne, tenhle, ten úvod, tak vlastně se nacházíme před základnou
bývalého impéria, než zbytku impéria. Aha, dobře, tak tohle. Tak tohle šlo, dobře. Za rohem určitě nás bude čekat překvapeníčko. Tak a teď tam vlítneme jak Rambo, jo? Pořádně rozstřílej to! Jo, baby, jo! A nezapomeň, první se míří do koulí, vždycky do koulí. Omlouvám se za můj nepřiměřený výkřik před chvilkou. Bylo to velice nemístné. Nepřiměřený výkřik, no. to sem nepatří, No, tak teď jsme dostali docela blbě, no nevadí. Tak, doplníme si štíty, hele. Jo, máš pravdu, bych si to našim. Doplníme si štíty, samozřejmě používejte ochranu. OK. Takže teď musíme aktivovat tady obranný perimetr. Perimeter defenses online. Aby jsme mohli zničit tím dělem ty dveře, které jsou zničeny. Nebo tady oni nejsou zničeny. Jejich ovládací panel je zničen a bez ovládacího panelu nemůžeme dveře otevřít. Tady si vezmeme baktu, ale zatím ještě nepoužijeme, to bude naše krajní řešení. Ano, děkuji. Nápověd házej! No, vlastně to je taková lékárnička, že jo, kterou použijeme, když půjde do tuhýho. Ano. Což teď rozhodně nejde, máme tady 75 HPček a k tomu ještě 90% štítu. Takže teď si rozstřílíme ty dveře. Střelí dozad, nebo do řití střel, no tak. Abych mohl moc rád, víte, ale bohužel by mě to stalo vítězství. Tak do řití bys jí nezabil přece. Já to radši zkoušet nebudu, musel bych to potom natáčet znova. No, ale každopádně náš... společník se jmenuje, jak je to, Jane, nebo jak by se to vyšlo? Jen, jo. Jen. Jak píše se to Jan, tak budeme říkat Honza. Okej. Okay. Překvap ho hezky zezadu. Narvi to do něj zezadu! No. Počkej, pojďme se tam doprava do toho kontrolního střediska, tak potom na to, no. Okej, tak tohle všechno, jenom se tam podívej, jenom tamhle, jak tam čumí ten Heinrich. Tam se za ním dostaneme až za chvíli. Tak já jsem zvědavý schválně, jestli bude na nás čekat, jo, nebo jestli tam bude jako pak zase koukat do těch počítačů úplně. Je mi jedno, že tady jsou vetřelci, který se nám probourali do základny. Úplně pohoda, všechno, budeme hrát Pac-Mana. Tam se dolů nějak musíme dostat. To se pohodil, tady něco je. Musíme si proto dojít. Štíty se nám budou. Výbuch. A situace. Tak co tady? Tady nic. I tak co? Tady jsou nějaký nepříjemný elektrický výboje, tak to zkusíme zničit. Tady vypadá dobře. Tak tady se někdo docela mohutně prdnul. Přes zapalovač. Tohle to bylo těsný, už jsem tam skoro neutek. Nevadí. Okej. Okay. Takže pokračujeme, tady si vlzeme do výtahu. Hej, Heidry. Tak nakonec čekal, no nevadí. Tak. Pomačkáme si tu pár tlačíce. Promačka, pořádně. Tak. Pustili jsme, ona je takovej hacker, že? Ano. No, ona je vlastně taková technická pozbora spíš. Dobře. Ona je můj pilot vlastně. Jo. Tím nějak čaruje, že jo, tady vyvolává ďábla. My pokračujeme. Dobře. Pokračujeme zabíjení. Jo, jako správný... No, na to stejdy vlastně zabili jsme Heinricha, tak ne. Je tu nějaký jakože tichý zabití, to je ten elektrošok, že jo? No, ale... Taky, jako není to instakill, že jo, nebo instakill. No to není ani tak tichý, to je spíš jako takový nablízkou to.
No víš co, protože ono to je takhle jakože vystřelíš a všichni se podívají a ejhle, tam je ten debil s pistolkou. Jo, ale takhle jakože, kdyby to byla ne nějaká, nějaký nožík nebo něco, až bude světelný meč, tak no, se nemůžu dočkat. Co pak to tady vylezlo? Brejle. Brejle nám vylezlo. A ty se budou určitě hodit. Určitě. Panel? Srdně. Ah! OK. Jo, a tady využijeme ty dvě, jo? Ej, a našli jsme tajný areál. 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 Oblast. Takhle. Areál. To bude asi... To, co tam pomalu obíhá, to bude asi náš časovač. Po jakou dobu můžeme tyto bry používat. Jo, takže je radši vypneme. Baterka. Takže je radši vypneme. Okej. Co tady? Zabijeme pár storků. A Heinricha, samozřejmě ne Hitlera, Hitlerku je to z nich. Kolik máte? Nějaký tady koukám, že šifrovací zařízení. Zkus přijet do toho motoru, nebo co to je. Nic to nedělá, dobře? Zkusíme kde. Ne. Mají to promakané. Jo. Takže pokračujeme. Tak to tohle. Víte, co je vtipné? Vystřílíte do nich 20 námovnice, si s nimi nestane. Když je střelíte jednou do hlavy, je pod. No tak. A teď ani to ne. Ale víte? Počkej, řekl se do koulí, tak střílej do koulí, to taky. Protože když vás někdo střelí do koulí, tak je to taková bolest, že vás pak všechno připadá úplně příjemný. Je to vlastně míru milovné. Do koulí. Tak, přesně. Ještě, do koulí, všechno do koulí. Tak. Jsi to vyžadal. Ok. Kde jsem to chtěl jít? Jsem se trochu ztratil. Tak, tady pokračujeme. Tak tady je... Tady budeme zadávat ty kódy, ale... It's offline. It's offline. Ale it's offline. Dobře. It's offline. Rozstřílej to! Další na nás čeká. Dobře. Dobře. Asi náboje. Štíty doplně samozřejmě jak jinak. Zelené. Zelené kouzlo tady. Jo. Magie. Na ekologii. Ano. Ekologie. Naše zelená ochrana. Leprikóni jsme. Leprechal. To jsou taky úžasný výkřiky, to jsou tady. Úžasný výkřiky. Že? Tak fajn. Jan, I'm gonna need your help. There's an access terminal here, but it's encoded. I'm on my way. Dobře, takže terminál, ale potřebujeme, aby nám ho otevřel Jan. Vybouchlo to. Kde pak je Honzíček? Honzíček. Honzíčku. Jsi na Honzíkově cestě. Dobře. Dobře. Já tady mám úplně takovou promakanou obranu. Ale jednoho pitomce s kanonem, jo, to není kanon, to je pistolka, to je normální a blaster. Pistolka. Blaster, samozřejmě. Tak... Že by to byl vítr. Váš. Že by to byl vítr. Nebo ne. Já nevím. Asi jo. Dobře ti. Dobře, nebudem to riskovat. Je to vítr. Jdeme dál. Je to vítr. Jdeme nějaká zvedací plošina, jsme tady v řídícím středisku. A počkej, tady už jsme nikdy byli. No, tady jsme si je potřebovali. Jsme zase na začátku. Jej, jsme nadšení. Jo. Tak co pak, Honzíčku? Už si dohrál Pac-mana? To tam je, on ho tam měl rozehranýho, ten Heinrich. Heinrich to hraje Pac-mana. A? Pokračujem tady. Je teď, se vlastně musíme vrátit pro Jen, že jo? Tady je. Aha. Když zachráníme před dvěma starty, tam který mě dokázalo samozabít. Loser. Jasně. Svoně, jestli ona má taky štíty? Nebo má ona vlastní HPčka, má, že jo? Jo, ale oni asi zabít nemůžu, ale my ano. No, tak je to zase je všechno na nás. Ano. Ježi, ale ona vážně jako je neschopná. Úplně pohoda jako ještě se hladí za to, jak je úžasná. NPCčka z 90. let, co naděláš?
Počí z 90. Z 90. a to asi těžké. Z 10. let. Z 90. to jsem přehl. No už co, tak tož. Tady jsme taktéž byli, že jo? Jo, ale ona se musí jít, jsme ji se měli odvíst. Jasně. Zrychlej, ježišmarja! Přidej! Yes! Now this looks interesting. Jelej, Honzí. Honzíku. Fajné? Dveře! That should get you where you need to go. Děkujeme. I'm going to keep at this and see what I can find out. Zamkni tam. Tady to si bude pamatovat. Než kolik to dostal, ten má jako docela velkou výdrž, no. Takže teď můžeme pokračovat. Vezmeme si další baktu. Ale to... Zdržuješ nás, pane Kolone. Uložíme si to. A budeme pokračovat. Jo, vlastně se můžeme vrátit tudy. Už máme dva kódy, potřebujeme ten třetí. Červený kód, myslím. Ano, červený kód. A ten bude asi v červené místě. Překvapivě. Aby zmátli vetřelce, tak červený kód v červené místnosti. Ano, logika. Největší vetřelce už nepřítel. Jaké opičky to jsou takový. Tak. A ty se vylezeme. Ti prostě tak stojí, ne? Když dostávají, ne? Tak oni prostě jako už ani nespří a jenom stojí, ne? Vždycky se spřímí strašně. A tenhle už to neustal. Tak. Dobře. Mačili jsme to panel. Tu panel. Tak, dostali jsme k tomu konečně elektrickou power. Dobře, takže teď tam vyjel obří USBčko a... Už to není offline. Já jsem rozstříhat lexisto. Já vím, já jsem byl... Bam. Jo, plýváme na boj. Takže tady pokračujeme, už jsme si sice otevřeli ten panel, ale potřebujeme ještě ten třetí kód. A ten si teda někde tady v tom areálu bude nacházet, to je strašný budiště, tady to nebaví, prostě každá ta deska, ta tapeta, nebo co to je, tak to vypadá jako nějaký levný mikročip, nebo co. No, tady už nám nevejde ta bakta, tak aspoň toho tu použijeme nějakou, kterou máme, tak to můžeme vzít. On se vylečíme. A tady další bakta taky tak můžeme vylečit. A vzít si a budeme jít do zálohy. Počkej, jak kolik přidává ta bakta? Nějakých 20, ne? Asi nějak to. No, že jsme teď využili plný potenciál 3 HPčka, jsme si dohodli. Ano. Teď si doplníme náboje. Dobře, fajné. A ještě cheaty. Ještě cheaty. Cheaty, jo. Tady bude teď trochu nebezpečná zóna, jak si to uloží. Plamínek. Vybuchuje. Asi si někdo šouknul. Jo. Tentokrát trošinku víc. Trošku výbušní. Tentokrát to měl trochu víc metal. Takže pokračuje. Bá! What was that? Just another day at work, Jan. Tak. Ah, sondy. Ano, sondy. Jsi víš, Cartmanovi se tam vešel 30-metrovej satelit. Aha, tak to asi jo. A my nejsme Cartman. My nevíme, co on to je, ty. Co to je za ty, jak to bylo? No, to je jedno. Jak mu to trvá celá řeč, no. Ježiš, tady si...
Jo, počkej, to je to Chipotle, to ježišmarja. Uj, jak jsem tam skoro skočil. To jsem si jde všim tady ty díry. To bylo těsné. Tak, pokračujeme. Dobře, ty výtahy opravdu, aby si jich každý všiml. Ano. Zabijeme sondu. Sondíka. Zabijeme tady ten bondíka. A tak loskutáku, tomu budeme říkat, no? Tak loskutáku. Na dálku. Lusko, věč! Teda byl takový jako, trošku jako, že máme tady srdčík, no ten. Tak, kde je ten hnědej? Jsem měl hodně. Kde je ten hnědej? Kde je Heinrich? Třeba bychom se tam měli ten. To jmenuje? Klíč. Jak se tomu říká, takový ty věci, jak se nima otvírají dveře, no. Já jsem připomněl Griffinovi. Lžíce, no, určitě známe všichni. Jo, tady jsme byli, takže teď se musím asi nejspíš vrátit. Vrátit zpátky. Takže teď tady projdeme opět. A už budeme u toho zadávač kódu. Zadávač. Ano, bude to prostě zadávač kódu od dneška. Co ti to líbí, nebo ne? Dobře. Modrá. Bylo to obří USBčku. Ne. Ne. Teď vůbec nevím, co jsem zmáčnul, víte. Jo, to bude asi správně. Jo. Tak, červená. Ne, ty druhý. Dvě tečky. Špatný větečky, správný větečky, tak je to taky dobrý. Jenom tady to musíme upravit. Jo. A poslední, dor. Větečky, větečky. A dole musí být dva. Trojuhelníčky. Tak, tak to šlo do pohody celkem. Jen, prep the ship for takeoff. I just want to check out one last area. Tak, to je konec prvního labu. Tak tady bychom se s váma teda rozloučili. Nadále v téhle sérii bude pravděpodobně pokračovat už jenom Odyssea, možná se párkrát objevím i já. A to jenom z toho důvodu, že třeba se budu neuvěřitelně strašně nudit a bude se Odyssea bude hrát tady tu krásnou, úžasnou hru, ze které se motá hlava z těch mikročipů všude kolem. No, každopádně se dívejte dál. Pokud se vám video líbilo, dejte samozřejmě like a odběr, pokud vím, tak tohle točíme jako jediní Češi, aspoň co jsem našel já. Asi je to pravda. Našli jsme Poláky. No, Poláci nejblíže, tak pokud rozumíte polsky, tak se dívejte na ně, pokud jenom česky, tak samozřejmě na nás. A like a odběr jsem zmínil, tak už jenom ahoj. Ahoj.